Druhá světová válka. MacArthur, rebelantský generál. Douglas MacArthur se narodil 26. ledna 1880 ve vojenské pevnosti Little Rock v Arkansasu. Oba jeho rodiče sloužili v armádě. V 19 letech byl přijat na West Point, poté co byl při vstupní zkoušce klasifikován jako nejlepší. Během studií stanovuje nový rekord v akademických výsledcích a v roce 1903 absolvuje školu s vyznamenáním. Ve svém prvním roce po škole pokračuje jako důstojník ve studiích a vykonává technické úkoly v různých vojenských oddílech. V roce 1913 je přesunut do Mexika, kde se ujímá misí tajných služeb. V roce 1917, kdy Spojené státy vstupují do první světové války, navrhuje vytvoření elitních jednotek, které mají bojovat souběžně se silami dohody tří. Prezidentu Wilsonovi se nápad líbí a pověřuje MacArthura, aby dal dohromady divizi Rainbow, zvláštní sbor tvořený nejlepšími muži z různých jednotek Národní gardy. V listopadu téhož roku přijíždí mladý Douglas se svými muži do Francie, aby se zde připojil k bojům na frontě. Je dvakrát zraněn v boji, ale odmítá odstoupit a zůstává ve velení divize. Demonstruje tak svou odvahu tváří v tvář nepříteli v bitvách u Saint-Mihiel a Meuse-Argonne. Na konci války v roce 1919 se MacArthur stává nejčastěji vyznamenávaným důstojníkem americké armády a je povýšen na brigádního generála. Po návratu do Spojených států je jmenován na místo ředitele vojenské akademie ve West Pointu. Opět ukazuje pevnost svého vedení a určitý stupeň rebelanství, když neakceptuje existující výukový program. Proti přání některých svých nadřízených modernizuje zařízení a studijní plány, čímž získává významný úspěch mezi studenty. V roce 1922 je vyslán na Filipíny, kde prožil část svého dětství. O 3 roky později je povýšen na generálmajora. Je nejmladší osobou, která dosud získala tuto hodnost. Prezident Herbert Hoover jej 20. listopadu 1930 jmenuje náčelníkem generálního štábu. MacArthur se těší na úzkou spolupráci s prezidentem ve velkém procesu národní obrady. V 50 letech se již MacArthur může ohlédnout zpět za svou vojenskou kariérou plnou úspěchů. Jediný incident, který vrhá stín na jeho jinak oslnivé záznamy, se objevil v roce 1932, kdy jako šéf armády brutálně potlačil ve Washingtonu demonstraci 20 000 mužů z Bonus Army. Veteráni první světové války při této demonstraci požadovali projednání služebních odměn, které jim byly přislíbeny. V roce 1935, po ukončení období, ve kterém velel generálnímu štábu a po konzultaci s prezidentem Rooseveltem, se MacArthur stává záložníkem a přijímá post vojenského poradce na Filipinách, kde býval jeho otec generálním guvernérem. Před přijetím pozice požaduje MacArthur po prezidentovi země Manuel Quezonovi splnění dvou nediskutovatelných podmínek. Jeho plat i jeho ubytování musí být na úrovni prezidenta.
Filipínský vůdce řeší problém tím, že jej jmenuje čestným generálním ředitelem hotelu Manila, kde je mu k dispozici apartmá. Během jeho pobytu na Filipinách je hotel naprosto pod jeho kontrolou a platí za všechny jeho vedlejší výdaje. Po určitou dobu je jeho asistentem jeho dobrý přítel Dwight Eisenhower. V červenci se na žádost prezidenta Roosevelta vrací do aktivní služby a ujímá se vojenských sil na Dálném východě. Sedmého prosince je bombardován Pearl Harbor. MacArthur čelí odporu ze strany některých svých důstojníků vzdušních sil, protože odmítá schválit bombardování nedalekých japonských základen na Tajvanu. Tito důstojníci se domnívají, že jeho reakce byly pomalé a kritizují jej u svých nadřízených. Osmého prosince útočí japonská letadla na Filipiny. Americké základny a všechna letadla na zemi jsou zničena kvůli neschopnosti MacArthura zastavit japonské útoky. V březnu Roosevelt nařizuje MacArthurovi opustit ostrov. Spolu se svou ženou a synem se vydává na nebezpečný útěk do Austrálie. Vyhýbá se japonské blokádě na torpédovém motorovém člunu PT-41. MacArthur ale nezapomíná na muže, které nechává za sebou. 16. března přijíždí na polní letiště Bachelor na severu a odtamtud pokračuje do Terouví. března zmiňuje ve svém proslovu muže, které zanechal za sebou v Batánu a Corregidoru a posílá jim zprávu s nadějí a vážným slibem: já se vrátím. Ačkoliv nesouhlasí s Rooseveltovou a Churchillovou strategií Německo první, přijímá pozici vrchního velitele spojeneckých sil v jihozápadním Tichomoří. I přesto, že to znamená dělit se o velení v oblasti s admirálem Chesterem Nimitzem. Pro filipínský lid, Australany i jeho vlastní krajany se jeho silná a kontroverzní osobnost stává symbolem. Jeho ješitnost a arogance se odrážejí v jednom z jeho dalších slavných výroků. Staří vojáci nikdy neumírají. Oni pouze zvolna mizí. Pro mnoho lidí reprezentuje MacArthur největší naději pro konečné vítězství v Tichomoří. Japonci ohrožují Austrálii ze svých základen na Nové Kvíneji. Austrálie tak žije ve strachu z bezprostředně hrozícího útoku. Pro posílení obrany země žádá MacArthur po Rooseveltovi zbraně a muže. Získává je ve velkém počtu v konvojích přes Pacifik. Bitva o Midway v červnu byla těžkou ranou pro císařské námořnictvo. Japonci byli donuceni pozastavit útok na ostrovy Fidži, Samoa a Nová Kaledonie
a spojit obranný okruh okolo Nové Kvíneji, Bismarcku a Šalamounových ostrovů. Blízkost spojenecké základny v Port Moresby ale znamená vážné nebezpečí a ohrožuje japonské plány. Její existence omezuje pohyb japonských vojsk a stává se důležitým cílem. K jejímu obsazení je nutná vzdušná podpora z nedaleké základny a nejvhodnější je Guadalcanal. Cesta do Tokia. Guadalcanal v Šalamounových ostrovech je 145 km dlouhý a 40 km široký a většinu ostrova pokrývá hustá džungle. Třicátého července začínají japonští vojáci budovat na ostrově přistávací dráhu. Americká námořní pěchota mezitím připlouvá do více než 3000 km vzdáleného Wellingtonu na Novém Zélandu. Má zde zahájit výcvik pro nadcházející kampaň v Tichomoří. Mnozí jsou mladí a netrénovaní muži s malou vojenskou zkušeností a neočekává se, že by byli vysláni do akce po několik měsíců. Plány spojeneckého generálního štábu se soustředí na zastavení japonského postupu na jihu a jihovýchodě Pacifiku a na obsazení základny vybudované v Rabaulu v Nové Británii, která je využívána jako odrazový můstek pro různé útoky. K dosažení tohoto plánu navrhují Nimitz a MacArthur a jejich poradci operaci Watchover, která by měla být zahájena na počátku července. Cílem je obsazení Šalamounových ostrovů a s touto myšlenkou dosává viceadmirál Gormley instrukce vybudovat základnu na Novém Zélandu. Čas určený na přípravu protiútoku je ale náhle drasticky zkrácen. Americké průzkumné letadlo zahlédlo japonskou přistávací dráhu na Guadalcanalu. Na Nimitzově ústředí zavládla panika. Nepřátelská základna na Guadalcanalu představuje riziko pro plány na Šalamounových ostrovech a vážně ohrožuje spojenecké pozice v Port Moresby. Není zde jiná možnost, než zaútočit a obsadit Guadalcanal dříve, než bude letiště funkční. Července 26. nařizuje Chester Nimitz 80 lodím Tichomořské flotily pod velením Gormleyho nastavit kurz z různých míst ostrovu. Mise je neodkladná. Vylodění má být provedeno první divizí námořnictva, která má pouze dvoutýdenní výcvik. Mnoho z těchto mladých mužů je velmi brzy mrtvých nebo se stali vysloužilými bojovníky. Pátek 7. srpna zaujímají letadlové lodi Saratoga, Enterprise a WASP pod velením admirála Fletchera pozice na jih od Guadalcanalu, zatímco admirál Turner a jeho křižníky a torpédoborce se přesunují na místo blízko malého ostrova Savo. Za soumraku bombardují spojenecké lodi výstavbu letištní dráhy a japonské pozice na Guadalcanalu. Poprvé v Tichomořské válce za Úsvitu se 11 000 mariňáků připravuje na vylodění
na území okupovaném Japonci. Americké tajné služby odhadují, že na Guadalcanalu je okolo 5 000 japonských vojáků, přičemž ve skutečnosti jich je tam méně než 2 000 a pouze 240 z nich je ozbrojených. Ostatní jsou dělníci. Námořní pěchota se setkává jen s malým odporem při vylodění na pláži. Několik Japonců na ostrově ustoupilo a podařilo se jim rozprchnout se po džungli. Američané přesto postupují opatrně v obavách z léčky. Rozděleni do dvou oddílů objevují depozita s opuštěnými zásobami a zbraněmi, které podporují hypotézu, že Japonci uprchli. Spojenečtí vojáci pomalu obsazují pozice a druhý den dosahují svého cíle, přistávací dráhy. Letiště je přejmenováno na Hendersonovo na počest amerického pilota zabitého v bitvě o Midway. Mezitím se další vojáci vyloďují na menších ostrovech okolo Guadalcanalu. Na Tulagi a Gavutu jsou vojáci námořní pěchoty šokováni japonskou sebevražednou taktikou. Na Tanambogo se císařské armádě zpočátku daří zatlačit Američany, kterým se po těžkých bojích daří vylodit 2 tanky. Místní lidé neočekávaně napadají tanky, berou nádoby s palivem a vytahují ven posádky, které před jejich druhy roztrhají na kusy. Ti v naprosté zuřivosti pálí do davu a všechny zabíjejí. Císařský generální štáb a jeho vojáci byli překvapeni spojeneckou invazí na ostrovech. Na Guadalcanalu se boje během několika prvních dní omezují na opětování palby a léčky. Plukovník Frank Gatch a jeho muži jsou prvními oběťmi japonské krutosti. Mnoho z nich se chytá do pasti a je zabito v boji. Ostatní jsou zajati a je jim setnuta hlava. Japonské velení se pokouší o rychlou odpověď a vyhlašuje nejvyšší pohotovost vojákům připraveným na dobytí Nové Kaledonie, Samoi a ostrovů Fidži. Vylodění spojenců na Guadalcanalu uspíší změnu plánu. Námořní pěchota musí být vyhnána z ostrova. srpna se viceadmirál Gunichi Mikawa, velící 8. flotile v Rabaulu, pouští na moře s 5 těžkými a 2 lehkými křižníky a s torpédoborcem. Tou dobou pronásledují japonská letadla letadlové lodě admirála Fletchera. Mikawa se snaží zastrašit útočící spojenecká vojska těžkým úderem, který je donutí k útěku. Cílem je donutit je k odvolání invaze na Guadalcanal. Tato riskantní mise má Yamamotovu podporu. Přeji vám největší úspěch v boji, říká admirál poté, co této akci požehná. Americké lodi snášejí neustálé intenzivní útoky, které se pokoušejí odrazit dělostřeleckou palbou.
Ve strachu z vážného poškození některé z jeho lodí ustupuje viceadmirál Frank Fletcher z dosahu japonských letadel. Současně stahuje admirál Turner své lodi z první linie ochrany vyloďujících se vojsk. Japonci byli díky nepřetržitému útoku schopni donutit spojenecké lodi k ústupu a k rozptýlení se na otevřeném moři. Mikavovy lodi mezitím využívají situace a plují plnou parou zaujmout pozice mezi ostrovy Guadalcanal a Savo. Americké torpédoborce neodhalily přítomnost japonských lodí. Překvapení jsou tentokrát spojenci. Lodi japonského císařského námořnictva útočí na americkou tichomořskou flotilu torpédy a dělostřeleckou palbou, zatímco jejich letadla vypouštějí světlice, aby ozářila cíle. Australský křižník Canberra a americká loď Chicago jsou potopeny. Mikavovy lodě rychle směřují na sever od Guadalcanalu, kde útočí na spojenecké lodi. Potápějí další dva křižníky, Quincy a Vincennes, a vážně poškozují Astorii. Nimitzova ochranná flotila je během pouhé hodiny zničena a více než 1000 členů posádek je ztraceno v moři. Japonci vítězí v bitvě o ostrov Savo. Toto vítězství mohlo být mnohem větší než Pearl Harbor, kdyby se opatrný Mikawa nerozhodl tak rychle odvolat své lodi, ačkoliv v tu chvíli byla spojenecká flotila bez ochrany letadlové lodi. Lodi tichomořské flotily ustupují ohromené rychlostí a silou japonského útoku. Yamamoto však za nimi vysílá svá letadla a blízko východních Šalamounových ostrovů vážně poškozuje letadlovou loď Enterprise. Spojenecká flotila utrpěla další těžkou ránu. Během pouhé hodiny zničili Japonci vítězného ducha po vylodění se na Guadalcanalu. Tato zkušenost podle Nimitze a MacArthura ukazuje, že nebude snadné japonské císařství porazit a že budoucí vojenská tažení budou provázena těžkými boji na obou stranách. Tisíce mariňáků první divize pod velením generála Alexandra Vandergrifta jsou na Guadalcanalu osamoceny. Bez podpory z moře nebo vzduchu a s nedostatečnými zásobami se práce na přistávací dráze zpožďují. Zabavené japonské vybavení, které je stále provozu schopné, je však použito k dokončení práce na polním letišti i přes občasné japonské bombové útoky, které stále pokračují. Yamamoto obdržel špatnou informaci ohledně počtu spojeneckých vojáků, kteří se vylodili na Guadalcanalu, a domnívá se, že 6000 jeho nejlepších mužů rychle zprovodí ze světa jejich invazi. 18. srpna je na ostrov vysláno prvních 1000 elitních vojáků pod velením Kimono Ichiki, válečného hrdiny z války proti Číně. Jejich demoralizovaní druhové, kterým dochází jídlo a munice, je vítají jako osvoboditele.
Vandergriftovi vojáci obsadili oblast 30 čtverečních kilometrů od řek Ilu a Tenaru ke Kukumským kopcům, kde je umístěno Hendersonovo polní letiště. Za nimi je pláž. 21. srpna bez jakéhokoliv plánování zahajují Ichiki a jeho muži sebevražedné útoky přes řeku Ilu na opevněné nepřátelské pozice. Setkávají se s kulometnou a dělostřeleckou palbou, která končí masakrem japonských vojáků. Japonské nejvyšší velení zjišťuje, poté co obdrželo zprávy o katastrofě, že počet 2000 spojeneckých vojáků byl hrubě podhodnocen. Na konci srpna obnovují americké lodi dodávkové trasy a námořní pěchota dokončuje práce na polním letišti. Přistávají první stíhačky a bombardéry. Spojenečtí vojáci již nejsou izolováni a letectvo jim zajišťuje vysokou míru ochrany kontrolou nepřátelských přesunů na souši i na moři během dne. To nutí Japonce na Guadalcanalu držet se dál od spojeneckých pozic a zásobovat své vojáky během noci. Posily a dodávky jsou japonským vojákům schovaným v džungli dodávány flotilou rychlých křižníků a torpedoborců, které využívají své noční nájezdy k bombardování Hendersonovy základny. Spojenci pojmenují flotilu Tokijský expres. Tímto expresem je na ostrov přivezena jedna z nejprestižnějších jednotek císařské armády, Kawaguchiho oddíl. Několik týdnů po spojenecké invazi a katastrofě týkající se Ichikiho mužů plánují Japonci svůj první důležitý krok k opětovnému převzetí polního letiště. Mezitím pokračují v útocích po moři a využívají gerilové taktiky v džungli s izolovanými hlídkami. Generál Kiyotake Kawaguchi a jeho oddíl má do prvního týdne měsíce září na ostrově 7000 mužů. Císařský generální štáb věří, že oddíl je dostatečně silný pro převzetí kontroly nad letištěm, pozemním útokem s leteckou podporou ze základen v Rabaulu a Mundě. Za soumraku 12. září se Guadalcanal stává místem utrpení. Spojenečtí vojáci čelí ve vyčerpávajícím tropickém podnebí dosud nejnebezpečnějšímu útoku. Japonci sami sebe vysílají proti nepříteli s fanatickým válečným pokřikem Banzai, Banzai. Jejich letadla současně bombardují americké pozice na Hendersonově letišti a zaměstnávají spojenecká letadla útoky z letadlových lodí. Kawaguchi ví, že je to boj na život a na smrt. Skupina japonských vojáků obsazuje kopce okolo letiště. V
Vandergriftovi muži jsou tlačeni až na hranici výdrže. Postavili se hrdinsky útoku a způsobili více než tisícové ztráty v bitvě, kterou nazývali Bitva o krvavý horský hřeben. Muži sendajské divize útočící středem prolamují první americkou obranou linii a dostávají se k letišti. Jsou ale chyceni ve smrtelné křížové palbě a pouze 5 mužů se dostane k Vandergriftově velitelskému stanovišti, kde jsou okamžitě zabiti. Třetí prapor Kawaguchiho oddílu postupuje podél pravého křídla amerického strategického postavení, je ale překvapen palebným přepadem spojeneckého dělostřelectva. Generál Kiyotake Kawaguchi slíbil svému nejvyššímu velení, že jeho muži obsadí Hendersonovo letiště. V posledních metrech sebevražedného útoku ale neměl ani muže, ani způsoby, kterými by dosáhl vítězství. Po dvoudenních bojích přeživší Japonci ustupují a nechávají za sebou 3000 mužů svého hrdinského oddílu. Američané utrpěli ztráty v počtu 500 obětí. Odolali ale dosud nejzuřivějšímu a nejkrvavějšímu útoku. Vyhráli krátký oddych, podmínky v džungli si ale brzy začnou vybírat svou daň. Horečka a malárie se rychle šíří. Chinin je vzácný a místo něj vydávají lékaři lék Atabrin, který byl vynalezen v Německu pro zabránění šíření malárie. Mnoho mužů lék nebralo, protože věřili, že způsobuje sterilitu, nebo protože nemohli vydržet vedlejší účinky léku jako úporné bolesti hlavy a zvracení. Jen v prvním měsíci vyřadila malárie více než 1000 námořních pěšáků z akce. Během následujících měsíců bude trpět více než 8000 mužů. Bez zdravotnických dodávek byli také Japonci tvrdě zasaženi nemocí. Více než 9000 z nich umře na malárii, beriberi a úplavici před koncem tažení. Útok Kawaguchiho mužů zmátl americkou tajnou službu, která nezná počet japonských vojáků na ostrově. Nepřítel se tak zdá mnohem mocnější, což zvyšuje obavy spojeneckých vojáků, kteří jsou uprostřed džungle občas naprosto dezorientováni. Vojáci nepřátelských stran na sebe často náhodně narážejí a střílejí na vše, co se hýbe. Často tak trefí své vlastní muže. Někdy jsou nuceni bojovat s nepřítelem jako muž proti muži. Října 25. napadají letadlové lodi Hitaka a Yayataka za doprovodu bitevníků a torpedoborců americkou flotilu u ostrovů Santa Cruz. Potápějí letadlovou loď Hornet a způsobují vážné poškození lodi Enterprise.
To, co se však jevilo v první chvíli jako japonské vítězství, se mění v katastrofu pro letectvo, které ztrácí více než 100 letadel a významný počet jeho nejlepších pilotů. Boj na Guadalcanalu současně pokračuje v tragické hře na schovávanou. Třináctého listopadu činí Japonci zoufalý pokus o masivní vylodění na ostrově, které je odraženo spojeneckými letadly a rychlými hlídkovými čluny z blízkého ostrova Tulagi. Třicátého listopadu se vydává Tokijský expres pod velením Raizo Tanaki, zvaného Houževnatý, opět na moře s 8 torpédoborci, aby vylodil vojska a zásoby u pláže Tasafaronga naproti ostrovu Savo u Guadalcanalu. Krátce před půlnocí objevuje těžký křižník USS Minneapolis, využívající velké výhody radaru, japonské lodi a následuje souboj. Mnohem hbitější japonské lodi potápějí Minneapolis a Northampton a způsobují vážné poškození lodím Pensacola a New Orleans. Japonci rychle ustupují se ztrátou jediného torpedoborce Takanami k ostrovu Bougainville. Toto vítězství však nestačilo k opětovnému získání Guadalcanalu. Na počátku roku po vlastní účasti v 6 důležitých bitvách je provoz Tokijského expresu omezen na evakuaci japonských vojáků zápasících o přežití na ostrově a na zdržení spojeneckých útoků. Čtrnáctého ledna se koná konference Casablanca. Roosevelt a Churchill za doprovodu jejich generálních štábů stanovují jako svou hlavní prioritu porážku nacistů v Evropě. Američané však chtějí udržet iniciativu v Tichomoří. Do 9. února mají spojenci pod kontrolou celý Guadalcanal. Císařský generální štáb odvolal pokus o jeho zpětné převzetí a v očekávání dalších nepřátelských přesunů se nyní soustředí na propojení svých pozic v Tichomoří. Z toho důvodu je velká část Rengo Kantai, japonského císařského námořnictva, přesunuta na dvě velké základny, Truk a Rabaul. Tok zásob pro posádky na Šalamounových ostrovech musí být zajištěn a po porážce na Guadalcanalu je třeba zvýšit morálku a důvěru vojáků ve vítězství. Věrni své houževnatosti a neunavnému duchu budují Japonci rozlehlou základnu v Rabaulu v Nové Británii. Odsud plánují přesuny a obranu svých dobytých území v Tichomoří. MacArthurův strategický plán pod kódovým označením operace Cartwheel se soustředí na obsazení této velké japonské základny.
počítá s její izolací, postupným obsazením pozic v jejím okolí. Cesta do Tokia vede přes Guadalcanal na Šalamounovy ostrovy, Rabaul a Novou Kvíneu a dále na Filipíny. Americký generál to nazývá leapfrogging, žabými skoky. 21. února je námořní pěchota vysazena na ostrovech Russell. Císařská flotila pokračuje ve střetech s Tichomořskou flotilou při hledání způsobů, jak udržet otevřené dodavatelské trasy. Na počátku března dojde k důležité námořní bitvě v Bismarckově moři. Spojenci potápí 8 japonských transportních lodí a 8 torpédoborců, plavících se z Rabaulu do Lae na Nové Kvíneji. V odpověď na tyto události jede Yamamoto 4. dubna do Rabaulu, aby zde osobně převzal velení nad operacemi proti spojencům. Admirál se pokouší udržet americké vojenské síly v zálivu vybudováním neproniknutelné obranné bariéry a nařízením neustále pokračovat v leteckých a námořních útocích na Guadalcanal, Savo a Port Moresby. Osmnáctého dubna opouští Rabaul, aby na letecké základně Buka a Buin koordinoval operace všech vojenských sil v oblasti. Americká tajná služba však dešifrovala zprávu, díky čemuž získává informaci o jeho letovém plánu. Bombardér Betty, ve kterém letí, je zachycen a sestřelen nad ostrovem Bougainville eskadrou P-38 Lightnings. Smrt Yamamoty a členů jeho štábu je těžkou ranou pro japonské vojáky. Císařské nejvyšší velení nemá nikoho srovnatelného s admirálem, co se znalostí a charizmatu týče, a jeho ztráta vážně ovlivňuje japonské válečné plány. Mezitím pokračují MacArthur a Nimitz s operací Cartwheel. Viceadmirál Turner byl pověřen velením vojenských sil s úkolem převzít japonskou základnu Munda na ostrově Nová Georgia severozápadně od Guadalcanalu. Spojenci vyloďují těžké dělostřelectvo na severu ostrova Rendova naproti Mundě, aby mohli zaútočit na město. Současně přistávají skupiny bojových vojsk 7 kilometrů na východ od letiště. Po 5 týdnech těžkých bojů jsou japonští vojáci nuceni ustoupit do Kolombangara. Američtí ženisté rychle vybavují letiště v Mundě pro letadla. Hlavní cíl Rabaul je nyní blíž. Triumf v Mundě se časově kryje s prvním výročím vylodění na Guadalcanalu. Jakmile jsou jejich pozice propojeny,
navrhují Nimitz a MacArthur převzít Bougainville, největší ze Šalamounových ostrovů, protože jej považují za ústřední článek řetězu vytvářeného okolo Rabaulu. První tah pro obsazení ostrova začíná útokem na ostrovy Treasure a Coysel pro odvrácení pozornosti. Současně vzlétají novozélandská letadla z letiště Henderson na ostrov Bougainville k bombovým náletům, aby připravila cestu pro pěchotu. Oblast vybraná spojenci pro přistání jsou pláže v zálivu císařovny Augusty mezi Torokinou a Mavarakou. Japonci jsou si vědomi slabosti vlastních vojenských sil a rostoucí síly spojenců a vkládají naděje do bojového ducha svých mužů, vycvičených k boji do posledního dechu. Na Bougainvillu jich je 40 000 připraveno odrazit vylodění spojenců. Mohou počítat s podporou 4 křižníků a 6 torpédoborců. V bitvě o záliv císařovny Augusty ztrácí císařská flotila jeden křižník a torpédoborec. Intenzita palby spojeneckých vojsk nutí japonské lodi k ústupu, aniž by byly schopné zabránit 3. divizi námořní pěchoty dostat se k pobřeží ostrova. Listopad. Spojeneční vojáci zahajují dobývání Bougainvillu 1. listopadu z pláží mysu Torokina. Mají před sebou nejdivočejší a nejbažinatější džungli, která v jižním Tichomoří existuje. Cílem je opět donutit nepřítele ustoupit, aby zde mohlo být co nejdříve zřízeno letiště. Na druhé straně ostrova čeká hlavní skupina japonských vojáků na rozkaz k protiútoku. Spojenecká průzkumná letadla využívají pláště noci k vyhledávání nepřátelské flotily. Snaží se lokalizovat na radaru jakýkoliv pohyb, který by mohl značit japonskou loď, aby na ni mohli zaútočit a zničit ji. Neustálé konflikty s Američany v průběhu měsíců významně oslabily japonskou armádu, pro kterou bylo čím dál obtížnější udržovat aktivně opevnění oblasti známé jako linie přílivu. Druhý den jsou japonská vojska pevně usazená v zákopech na Bougainvillu a zahajují pod těžkou dělostřeleckou palbou útok na okraj oblasti obsazené nepřítelem. Boj pokračuje 4 měsíce. Jsou pro něj příznačné krvavé útoky v husté džungli. Navzdory těžkému odporu japonských vojáků je ale ostrov Bougainville obsazen. Je to další krok směrem k Rabaulu. Mezitím pokračují MacArthurovi australští vojáci za podpory amerických výsadkářů v postupu podél východního pobřeží Nové Kvíneje.
Japonci hrdině vzdorují. Daleko od svých základen a bez logistické podpory k usnadnění ústupu bojují do posledního dechu při obraně svých pozic. Japonsko ztratilo počáteční výhodu a je závislé na vytrvalosti svých vojáků, kteří jsou ostrov za ostrovem nuceni čelit nepřetržitým vlnám amerických vojáků, vyloďujících se z moderních přistávacích plavidel. Kromě toho Japonci už nemají výhodu momentu překvapení pramenící ze zkušeností s bojem v džungli. Po Guadalcanalu Američané zaměstnávají místní průvodce pro své hlídky v džungli. Na tokijské cestě se válečné tažení nyní soustředí na střední Tichomoří. Účastní se jej ozbrojené námořní síly pod velením admirála Nimitze a ozbrojené pozemní síly pod velením generála MacArthura. Pro spojence spočívá klíč k vítězství v útoku na slabá místa nepřítele, aby byly odstraněny jeho pevnosti. Americký generál je přesvědčen, že kulka s jeho jménem ještě nebyla vyrobena. Jeho postava se výsadek za výsadkem stává populárnější na nově vybudovaných předmostích. Velkým problémem středního Tichomoří je velká vzdálenost mezi ostrovy. To znamená, že je při výsadcích nezbytně nutná podpora letadlových lodí. Jejich počet se výrazně zvýšil během posledních měsíců a díky tomu navrhl Nimitz plán pro obsazení Marshallových ostrovů. Jeho součástí je nejprve invaze na Gilbertovy ostrovy, počínaje ostrovy Makin a Betio na atolu Tarawa, kde jsou soustředěni Japonci. Japonci byli na atolu Tarawa od prosince roku 1941 a zesílili jeho obranu vybudováním obrovského počtu tunelů, které ústily na kulometných a dělostřeleckých stanovištích. Mají také k dispozici letiště a 3000 elitních vojáků, speciálně vycvičených k obraně ostrova. Vrchním velitelem ostrova je Keiji Shibasaki, samuraj a veterán války proti Číně. On přesvědčil své muže, že Tarawa nemůže být dobyt ani milionem mužů, i kdyby to zkoušeli 100 let. Keiji ví, že nebude trvat dlouho, než dorazí Američané, protože jejich průzkumné lety jsou téměř nepřetržité. Třináctého listopadu Nimitz vydává rozkaz, aby 400 letadel bez přestání bombardovalo vybrané cíle. Je nutné udržet obranu ostrova ve stavu neustálého napětí. Ve stejný den nastavuje část Tichomořské flotily kurz na Gilbertovy ostrovy. Krátce poté se k ní přidávají lodě admirála Turnera z Havaje. Součástí operace Galvanic je 18 000 vojáků námořní pěchoty 2. divize
veteránů z Guadalcanalu a Tulagui. Dosud největší invazní armáda, která má dobít jeden cíl, směřuje na atol Tarawa. Osmnáctého listopadu zahlédnou japonská průzkumná letadla velký konvoj. Shibasaki nyní nemá pochyb. Jeho ostrov bude po Bougainvilleu dalším cílem. Na další den hlásí radarové stanice ze severu ostrova Tarawa přítomnost flotily a letadla KI-43 a Hayabusa vzlétají. O pár minut později rádiem oznamují, že zahlédli nepřítele. Stovky torpédových bombardérů Avenger a Dauntless společně se stíhačkami Grumman, Wildcat a Hellcat se blíží v čele letící ve formaci. Oheň a dým zakrývají ranní oblohu ze vzdušních bojů, jak se spojenecké útočné síly přibližují k pobřeží atolu Tarawa a zahajují těžké ostřelování ostrova. V brzkých ranních hodinách se ohlušující zbraně lodí a letadel náhle zastavují. Námořní pěchota invazní armády začíná plnit vyloďovací plavidla. Velitelé dali cílům na plážích severně od ostrova Baetio kódová označení červená 1, červená 2 a červená 3. Cíle situované západně jsou pojmenovány zelená pláž a jižní cíle černá 1 a černá 2. Ve 4 hodiny ráno směřují vyloďovací plavidla k severním plážím od vstupu do laguny, která je chrání. Informace o přílivu a odlivu je hlavním zájmem velitelů. Vyloďovací plavidla jsou schopná přiblížit se na hloubku 2 metrů. Hloubka v oblasti útesu, který se rozšiřuje jako obranná bariéra podél téměř celého pobřeží, však není známa. Vojáci se blíží k ostrovu s očima připíchnutýma na hladinu a vyhlížejí korálový bariérový útes. Ostrov před ním je zakrytý hustým oblakem kouře. Náhle se lodě zastavují. Slyší zvuk kovu otírajícího se o skálu. Jejich největší obavy se potvrdily a některé lodě mají problémy dostat se přes bariéru. Japonci směřují smrtící palbu ze svých nezničitelných betonových stanovišť na pláže a útes, kde uvízly lodě plné vojáků. Výkřiky a výbuchy pokračují, zatímco japonské baterie udržují nepřetržitou palbu. Mariňáci, kterým se daří přežít, skáčou na ostré korálové útesy a stávají se tak snadnou kořistí pro japonské kulomety. Některé tanky, kterým se podařilo překonat bariéru, se dostávají na pláže a opětují palbu. Do oběda dosáhla většina vojáků pláže Červená 2 a Červená 3 a stojí tváří v tvář japonské první obranné linii. Neustálé ostřelování nutí spojenecké vojáky ležet tváří k zemi.
Na Červené 1 je situace mnohem horší pro smrtící křížovou palbu z kulometných hnízd umístěných podél pobřeží. Na sklonku dne je z výsadku 5 000 námořních pěšáků 2 000 mrtvých nebo zraněných. Tou samou dobou na Makinu bombardování nezničilo úplně nepřátelskou obranu a američtí vojáci chyceni do pasti za bariéru z kmenů stromů čelí dešti kulek. Dvacátý první den. Na ostrově Betio na atolu Tarawa pokračuje Shibasakiho pobřežní baterie v nepřetržité palbě. Velení spojenců vydává rozkaz podpůrným lodím vedeným bitevníkem Maryland a válečným letadlům zaútočit na japonské pozice na ostrově Betio. Atol Tarawa se mění v peklo, ze kterého je velmi těžké vyjít živý. V 8:30 se další vojáci připravují nastoupit na vyloďovací plavidla směřující k plážím. Po 300 metrech je z obou stran zátoky překvapí smrtící palba z četných zamaskovaných kulometů. Slapový proud nadále zvýhodňuje Japonce. Zůstává nízko a obojživelná vozidla opět uváznou na útesech, měnící se tak v ocelové rakve. V děsivé scéně plné krve a smrti plavou stovky těl ve vodě, zatímco mariňáci, kteří přežijí, umíněně postupují ke svému cíli. Ti, kteří unikli z deště nepřátelské palby, se přidávají k tisícům svých druhů, přišpendlených k úzkému a krvavému pruhu písku. Zásoby jsou omezené a doktoři nemají možnost pomoci zraněným. Neustálá japonská palba udržuje vojáky přišpendlené na pláži. Současně neustává bombardování ostrova z letadlových lodí. Během 2 hodin změnili 3 000 tun výbušnin oblast Betia na atolu Tarawa v pekelný kotel, ve kterém přišel o život Keiji Shibasaki. Přesto je za soumraku situace pro většinu spojeneckých vojáků stále kritická. Mnoho obojživelných vozidel uvízlo na útesech a přeživší vojáci se dostávají na pobřeží pod těžkou palbou. Za soumraku se zvedá příliv a vyloďovací plavidla jsou konečně uvolněna z korálových útesů. Na velitelské stanoviště v té době docházejí neustálé zprávy s voláním o pomoc. Tady Červená 2 přišpendlili nás k zemi.
Hovoří Červená jedna. Máme mnoho ztrát. Hlásí se Červená tři. Nedokážeme klást odpor o moc déle. Poslední vlna posil byla naprosto zničena. Dvacátý druhý den. V brzkých hodinách 22. listopadu pohltí ostrov tísnivé ticho. Zbraně japonského dělostřelectva a spojenecká flotila utichly. Japonci jsou si vědomi faktu, že nemohou počítat s Shibasakim a jejich opevnění jsou ve velkém rozsahu zničená. Nervózně čekají na útok námořních pěšáků. Za Úsvitu se zásoby dostávají na pláže, kde je pach smrti kvůli tropickému vedru nesnesitelný. Rozkaz k postupu je předáván podél linie. Vojáci opouštějí předmostí a za doprovodu buldozerů a plamenometů směřují do vnitrozemí, aby se vyhledali a zničili Japonce v jejich úkrytech. Japonské pozice jsou ničeny jedna po druhé, a do soumraku se spojeneční vojáci dostávají na letiště a zelenou pláž na západě ostrova. Japonští vojáci znají každý kout ostrova Betio a skupina jich v noci proniká americkými liniemi posledním sebevražedném útoku. Námořní pěšáci v zákopech je však všechny zabíjejí. Dvacátý třetí den. Brzy ráno začíná operace vyčištění. Spojenecká vojska pokračují v postupu, přičemž jim několik tuctů japonských vojáků klade zuřivý odpor a další páchají sebevraždy, když se vrhají ze srázu. Ke konci bitvy jich zůstává pouze 129. Američané mají okolo 1000 mrtvých a více než 2500 zraněných. Ženisté rychle opravují přistávací dráhu a odpoledne již přistává první americké letadlo. Atol Tarawa je zabezpečen.
obavách z bojových schopností nepřítele Japonsko přeměnilo Rabaul v opravdovou pevnost. 80 tisíc vojáků obývá ostrov Nová Británie na severovýchod od Port Moresby. Má 5 bojových leteckých základen a je centrem operací císařské flotily. Na konci listopadu zahajuje úkolová skupina 38 pod velením kontraadmirála Frederika Shermana společně s letadlovými loděmi Saratoga a Princeton operace proti Rabaulu. Překvapivý útok amerických stíhaček ničí křižníky a torpedoborce na základně. Druhá vlna vedená letadlovými loděmi Bunker Hill, Essen a Independence se setkává s japonským protiútokem a sestřeluje 60 letadel. Útočné kapacity Japonců se blíží sestupu. Lodě císařského námořnictva, které stále existují, ustupují na sever Pacifiku. Rabaul byl zadáven díky letištím vybudovaným v džunglích na okolních ostrovech. Prosince 1943 se spojenecká vojska vyloďují na Nové Británii a začínají svůj postup k základně Rabaul. Útok pokračuje, aby byla učiněna opatření podél Tokijské cesty.